Moc leží. Ježíšku, jak křišku, to je. Dobré. Dobré. Vlastně název kapely jsem měl taky ještě předtím, než jsem na ten nástroj vůbec uměl první akordy. Takový ten klasický případ takovýho toho kliše, kdy životem zkroušený idealista se stane rebelem z donucení a založí rokovou kapelu. To je taková ta klasika. Ten důvod, proč vznikla kapela, tak byl takový, že jsme se sešli na vodáku, vodácký tábor. Je to něco, co zbytek kapely hrozně nerad slyší. Že opravdu Diagnóza Exitus je pražská kapela, protože byla založena v Praze. No, tak to bylo, že já mě bylo 15 let. Byla velká první zkouška, my byli jsme zavřený v malý místnosti u Pepy v pokoji. Tam jsme i nahráli, první nahrávku jsme tam udělali. A aby jsme to měli aspoň trošku zvukově dobrý, tak jsme zabalili mikrofon do všech možných šála hadrů, aby to odfiltroval ten ruch. A... Tam jsme přivázali mikrofon na stojan lampy, já jsem vzal nějaký starý uchrchlený kombo. Vím, že já jako solový kytarista jsem byl hrozně marnej a v podstatě na každém koncertě jsem hrál úplně co jiného. Nikdy nezopakoval jedno slovo. Tehdy vlastně vznikla kapelní slangová hláška z Byli špedele. Tohle pebou Byli špedele, to na to, jestli jsem to slovo povedlo nebo ne. Nicméně tehdy to hrálo. Zkoušky to bylo vždycky na Praze, já jsem teda zpočátku tam jezdil jenom a vždycky třeba na jeden den, na sobotu. Prostě nikdy k muzice nebyl, vždycky spíš sport, chtěl hrát fotbal, takovýhle věci. A vlastně pak začal najednou zničení, začne, že bude mít kapelu. My jsme jezdili vždycky na vodácký tábor v létě. A tam jsme se poznali s Pepou, vlastně se tam sešli brácha, tak už spolu hráli a už přemítali nad tím, že bude teda, že by založili kapelu. K kapele jsem se dostal před 10 lety, bylo to celkem krátce po vůbec vzniku té kapely. Bylo to na tanečních a narazil jsem tam na syna mého učitele zeměpisu, se kterým jsem se dal do řeči. Dozvěděl jsem se, že on hraje na kytaru a má kamaráda, co hraje na kytaru a má kamaráda, co hraje na klávesi a že zakládají kapelu a byl by fajn, kdyby se hnali taky nějakého bubeníka, nějakého basáka. A mu říkám, no vidíš to, já na basu hrát umím, znám bubenici. Trochu jsem lhal, protože jsem hrát neuměl, hrál jsem se 2-3 měsíce a byl jsem rád, že jsem do toho vůbec dokázal drnknout. Tak jsme zapli Skype, tak začali hrát, prostě randa. Pepa ještě, jak si s těma zvukama vždycky všechny čudlíky doprava, tak neskutečný bordel z toho repráku, basu jsem skoro neslyšel. Moc nám to nešlo, oni ale neměli moc na výběr, zoufalá doba, si žádá zoufalé kroky. Dobrá, já. A co? No, co u vás? U nás je to výborný. U nás je to výborný. Říkám. Tak zkuste ještě něco. To samý, říkám. Jo, tak. A co, to skvělý, co? Říkám, no jako, lezem je z toho nějaký bordel. To špatný repráky. A jak on hraje? Výborně. Říkám, výborně, tak předběžně je předpřijat. Uděláme zkoušku a bude to. Takže nás přijali. A pak jsme začali trénovat, hrát a stali jsme se velice slavní. A pane Přeskýva potom se k nám přidala Alina Šupiková. Bylo to docela výjimečný, že v těch 15, co mi bylo, že někdo poslouchá takový stejný vykopávky jako já. Tam prostě vznikl, chtě nechtě muselo vzniknout to srdeční přátelství, protože on byl de facto člen rodiny. Vlastně první koncert v Praze byl v Modrý Opici a pozvali jsme úplně všechny lidi, co známe. Hlavně samozřejmě rodiče, sourozenci, taky ty blízký sousedi, kamarádi. Těch pár pankáčů, co sedělo v rohu, jak vůbec nechápalo, co se tam děje. Že tam přišli opravdu třeba, já myslím, že tam byly nějaký babičky,
jo, naše nebo prostě starší sousedi si tam přišli podívat na diagnozu Exitus, vůbec první koncert ze všech. Jo, to úžasnou atmosféru. Jak jsem se k té kapele dostal? Já se vůbec nepamatuju. Papír, jasně, kapelní švejk. Vlastně u rodičů Věryho a Pavla, tak to byla neskutečné soustředění přímo jenom na tu muziku, že opravdu dokonce, když rodiče odjeli někam na dovolenou a nechali nám celý barát. Takže tam bylo spoustu piva, jídlo, navařeno, všechno, jediný co, tak jsme hráli a nedělali nic jiného. To byly skvělý časy. A v 9 jsme spali, aby jsme mohli ráno vstát a plně cvičit na další koncerty. Metal nás spojil, jakože energická muzika, vždycky nás spojilo energická muzika. Ale Demon Rock and Roll tehdy byla náš největší šláger. Ze kterou jsem hrál. Já z těch koncertů měl nervy a ty kluci mě vlastně doprovodili až do toho světa, ve kterém dneska hraju, jenom díky nim. Byly to nervy, ale stálo za to prostě, jakoby, že kluci mě odpanili. To už jsem na střední se chtěl nějak asi dostat do diagnozy, tam mi teda bubeník Pavel řekl, že ne, že jako mám jinou kapelu, tam mám radši zůstat. No ale potom, když teda vypadl předchozí basák Ivo, tak mi to bylo nabídnutý, tak jsem přijal. S Pavlem jsem chodil na střední školu, Jirku jsem znal, protože jsme s ním měli nějaký společní koncerty s předchozí kapelou, takže jsem věděl, do čeho jdu. Muzikou jsem šel trošku do neznáma. Na diagnoze se mi líbily hlavně zkoušky, protože měli kluci vlastně v domácím prostředí, což bylo i uvolněnější, nejoblíbenější písnička, myslím, lepší svět. Protože svět je jedna velká zloba, jen samý špatný slova, co tě zamrzí. A ty musíš křičet světe, tím masožravým květem, co tvou duši zžírá, ti udáví. Udělal jsem takový rozbor, možný nežádoucí otázky, takováhle nežádoucí otázka, kdo na ní odpoví a jaká je správná odpověď. Rozebral jsem to. Bylo to neprůstřelný. Všichni členové kapely byli připraveni na to, že to de facto na cokoliv. Všechny otázky byly pokryty. Co si myslel? Do té doby, než přišla otázka, jak se jmenuješ a na jaký nástroj v kapele hraješ. To bylo hned na úvod, kdy vlastně jsme se měli pouze představit. V životě mě nenapadlo, že dokáže někdo skurvit takhle druhou otázku. Pohodlnost. Přišel pan Kopecký a... A já jsem o sobě hned jako z nervozity, nevím proč, řekl, že jsem teda Martin Kopecký, hraju na baskytaru a že jsem takový kapelní trhač. Kapelní trhač? Ale! A okamžitě přišla otázka, jak to myslíš, jak takový kapelní trhač? A teď se do toho zamotal a ještě on, no, já totiž v kapele vyprávím vtipy, kterým se jako takhle nikdo nesměje. Ale proč? Což se potom ve výsledku v průběhu toho rozhovoru zkomulilo na drtič a to jako mi tak nějak zůstalo potom ta přezdívka. My jsme taky jako s Pavlem s Bubeníkem dělali hodně věcí, že jsme měnili trošku nějaký písničky, což teda Jirka moc nechtěl, ale jako něco se nám povedlo, něco ne. Tak jako musí si zatím stát, to je jasný, je to jeho písnička ve většině případů, takže musí si stát za tím, co stvořil. Ve výsledku se dá říct, že vždycky to bylo prostě nějaký společný dílo.
Máme mezi sebou stejný bratrský vztah, takže, ale zase si myslím, že v tomhle smyslu si dokážeme víc říct. Když jsou samozřejmě to nejdou situace, že se neskorneme a je to někdy ostřejší. Během těch let, co spolu hrajeme, jasný, xkrát jsme se pohádali, každou chvíli se kvůli něčinu porafeme, ale vždycky jsem ho bral, i když jsem já jakožto kapelník, tak jsem ho bral jako kompas. Když jsem mu přišel brácha a řekl, hele, co je tohle, to je na hovno, to. Tak jsem to vždycky respektoval. Jsme v tom spolu od začátku. No to mě vždycky strašně fascinovalo, že on si dělal ty texty vlastní. Jak jsem prostě Riku znal, viděl jsem, kdy to psal, co se mu tehdy honilo v hlavě, tak prostě tam byly vidět nějaký ty souvislosti. Což si myslím, že je věc, kterou člověk nějakých genetických písniček, který dneska poslouchá, tak to v těch písničkách, v těch textech to vidět není. Jejich texty vždycky psal Jirka. A jestli na ty kapele něco nejlepší, tak to jsou texty. Na těch to prostě stojí. Jirko, dobrá práce za texty. Dělám, co se dá prostě. Já taky nevylezu nikdy s tím textem, aniž bych si prostě sám o sobě nevěřil tomu, že to je dobrý koncept. Já třeba vlastně svůj kapelou píšu texty taky, ale Jirka dokáže napsat text, jak to říct, o hlubších myšlenkách, než si myslím většina textařů tady v okolí. A tak. A zatím mě kluci vyloženě s nějakým konceptem úplně do prdela neposlali, takže věřím, že by to, že to dělám aspoň, co se toho dotýče, dobře. Písničky mají smysl, mají hlavu a patu, byť prostě občas ten smysl v tom člověk musí hledat strašně hluboko, protože Jirka je hoden svého vzdělání a za všem prostě hledá filozofický přesah. Měl jsem rád Hodný Honina. Nemůže pršet věčně a já s ní umírat. O prachu v hrobě píše psát. No co já si vzpomínám, tak to byl ten film toho vašeho kamaráda. Jsem se dostal poměrně zajímavým způsobem, že v kapele, se kterou jsem hrál předtím, tak první koncert jsme shodou okolností měli s diagnózou v oku. Jirka přišel, že by potřebovali basáka na záskok a bylo to. Mně se líbí to, že to není a priori prostě jednoduchá na první prostě pohled jako muzika, protože sice vím, že dneska jako táhne jako v momentě, tam se je chlast a děvky, jak to poslouchá každý, že jo. Je to blížší tomu publiku, ale tady mě jako zase jako je blízký to, že to není a priori tak úplně strašně jako jednoduchý. Kluci to dělají prostě jakoby po svým a Jirko tam vede a jedou starý známý jeslo sex, drogy a rock'n'roll a rock'n'roll z nich prostě čiší do dneška už 10 let. Byť to má i to riziko toho, že prostě to není úplně jako mainstream, že jo, to co děláme. Ale s tím se asi musí počítat. Jirka zase vždycky dělá tu muziku sama o sobě, ať už měla písničku dlouhou 8 minut, Vy Šara, který ho taky lidi chodila, říkal, je to pěkná písnička, zpěvný refrén, ale je to strašně dlouhý. A já jsem potom říkal, ale ta písnička má dlouho, pěk dlouhá, ta písnička sama o sobě je od soumraku do úsvitu. A jsou tam ty de facto i ty jednotlivé etapy, ty noce toho satory, která ta písnička má nějakým způsobem znázornit. Ta prostě musí být takhle dlouhá. Teďka jak je ten trend prostě cpát písničky, aby byly do 4 minut, aby se dalo hrát rádiu, takhle ta písnička nepospíchala, na tom byla položená. Tak proč jí dělat kratší? Třeba to poslední album, ten projekt Prometheus, to je vyloženě věc. Sice písniček tam je jenom 5, pokud se teda nic nezměnilo, tak žádná z nich není slabá. No, já musím říct, že asi takovéhle pocity jsme ještě neměli, ale to, myslím, že to bylo i cítit u Bráky to samé. Se nám to nahrálo, že docela to vyšlo podle mě, podle našich představ, jak to mělo být. Takže si myslím, že to bude, že to i lidi ocení, že to bude mít svou kvalitu. Myslím si, že tam favorit by mohl být projekt Prometheus, nebo ten Prometheus přímo ta písnička. Je to jako ta je taková vypalovačka, že by se to mohlo lidem
Dokupy Hades já vím a ty se ptáš. Zda pořád vykopávám své mrtvé. Na stránce další zářez v zápisích amorových. Svět se stále točí a vlastně proč ne? Jsme jen další řádek do spisu Homerových. Jsou i chvíle prostě pořád, když člověk nad tím přemýšlí, jestli to má dál cenu a takový herci, ale je to dosti důležité o tom to potom překonat. No prostě jedna velká party. Ty, to už je, teďka součástí historie. To se nestalo a počet pěch neodpovídá. První koncert, který jsem zahrál, byl s nima. Jasně, že mi to bavilo. Chtěli jsme hrát, měli jsme tu zkušebnu v zimě, která byla úplně na blbém místě, byla tam zima, všechno špatně. Ale byli jsme tam a když mi Jerry řekne, že na výročí můžu vzít kytaru a jít na pódium a zahrát, tak si myslím, že po těch letech to bude ten neskutečně úžasný, ten návrat, ten flashback. Jsem rád, že se tady sejdeme jako lidi, kteří byli v původní sestavě. Každý ten muzikant tak přinesl nějaký. Vždycky to byl nějaký element, že jo, který tu muziku nějakým způsobem ovlivnil. Jsme neřešili nic, protože jsme na nic neměli peníze. Neřešili se auta, protože prostě nebyly. My jsme tahali kytary, komba, klávesy, metrem, vlakem, všude možně. Hrozně rád na to vzpomínám a hrozně rád se to zažiju znova. Se tam objeví Pepa, se tam objeví Ivo. To je fakt super. A to, na to se těším, jsem zvědavý, jak nám to bude hrát. Tím koncertem teďka, který máme v plánu, ale lidi už ho viděli asi zřejmě, jestli někdo přišel, tak já se tam plním vlastně takový jako hudební jako přání, jako protože samozřejmě jako fanda Pink Floydu, tak se mi strašně jako líbí třeba vizualizace, takže s tímhle tím přijít a dát to dokupit celý. Není to jenom o tom, že prostě jako někdo natočí něco, co za nás pustí, ale je tam spousta prostě přípravy a cvičení a tvorby, kterou prostě ty lidi jako nevidí, ale ve finále ji někdo musí udělat. Takže prostě to, jestli to klapne bez problémů, což bude strašně vtipný, jestli to neklapne a tohle tam bude potom vysílání, ale jestli to všechno klapne, tak prostě já si tím splním prostě jeden takový, aspoň jako ten jeden postupný cíl jako před tím vyprodaném Wembley. Chci popřát kapele Diagnóza Exitus hodně štěstí, pevný nervy, ať jsou do 10 let ve Wembley, to vyprodají, mě si pozvou, doufám, že dostanu nějaký tamtiemy, ale já budu spokojený. Tak ať vám to šlape, ať prostě hrajete koncerty, které se budou lidem líbit, které se budou líbit hlavně vám. No, tak já bych si samozřejmě přál, aby to ještě vydržel aspoň těch dalších 10 let. Nejlíp, aby vůbec to smí dotáhl ještě. Až bychom byli ještě dětci v důchodu, aby jsme ještě hráli. No, kapela Diagnóza Exitus si myslím, že přežije leckoho z nás. Marná sláva, to, co by byla Diagnóza ze svého zázemí. A 9 z 10 let jsme měli zkoušky u nás doma v obejváku. Takže ob 14 dní tam byl celý víkend randál, bordel. Obrovský dík určitě patří našim. Z 99% mě to samozřejmě baví, ale jinak bych to nedělal, protože hudba asi pro každého z nás z Diagnózy je především koníček. Baví mě to a baví mě to ještě víc, když to baví i lidi. Takže dokud to bude bavit aspoň nějaký lidi, tak to bude bavit i nás. Jste zlomeným srdcem, reverskou náturou a s takovou tou zdravou nasraností, tak se dá dokázat všechno. A my jsme z toho vlastně vytvořili tu kapelu, která už 10 let nějakým způsobem hraje. Ať vychry vanou, když přichází, se sílou bouře vlnu vrhá. Mé oči v prázdném sále nenachází, co silný akord písně trhá. A
žádný blues neřekne víc, než prázdná struna hloubky zkoumá. Ta za mořem, až zhasne svíc, za temný měsíc tiše bloumá. I vlna ztrácí duši, i vlna ztrácí duši, i tvá vlna ztrácí duši, ničivě stoná. I vlna ztrácí duši, i vlna ztrácí duši, i tvá vlna ztrácí duši, ničivě stoná.